到去看眼睛的狗。你说事儿。Vamos, vamos, vamos!
Pojď sem, pro sebe, rád! Pojď se, ještě vidím!
Čistě, čistě! Ať ho máš, ho máš! Pojď, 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 pojď! Vítám, jdi do mapy! Sedmička, Kubo, se sebou máš! Kubo! Pojď tam, pojď tam! Jde to! Dobře, dobře! Hele, viděl jsi to, Honzo? Tlač, tlač! Je! Karta už, to má po třetí točka. Dobře.
Čistě! Čistě! Čistě!
Stovej, stovej, Tomáši, ty stovej! Dělej, dělej! Pojď, Mario! Dobře, dobře, Edku! Pro sebe! Dobře, dobře! Je to tam! Marta, pakaj na to, jo? Ty čunela, musíme se zajistit! Pojď, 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 pojď! Výborně! Martine, ten... Pojď, Ondro, pojď, Ondro! Dobře, Ondra, Aši, dobře, pojď nahoru, Ondro, pojď nahoru! Matez! Podráču! Šaní, šaní! Pojďte do branky, do branky! Čistě, čistě! Čistě, Tomáši! Pojď sám! Vysolu! Tak spalíme. Dobře,